Nedávno jsme v Dekástu měli Ondru Zeleného, který na našich kolech Rockrider závodí a vyhrává závody horských kol. Dneska se podíváme na sport, který je určitě o něco méně populárnější než cyklistika, ale možná o to víc zajímavější. Pozvání do studia přijala moderní Peti Bojaska a naše kolegyně z Dekatlonu Chorov Bára Rajnoch. Ahoj, Ahoj. Dekástu. Vítejte Dekástu. Děkuji za pozvání. Dnešní epizodou vás provede Jakub Vaníček a Jakub Major. Na úvod tady pro tebe máme, Barčo, pět rychlých otázek, abychom hned v úvodu trochu procvičili reakce a mozkové závity. Jsi připravená? Co mi zbývá? A kolik metrů musí pěti uplavat v disciplíně plavání? 200. To byla ta jednodušší. A typneš si, kolik olympijských medailí má nejúspěšnější moderní pěti v historii Andra Balčo? Ty krása. Tak pět. Správně. A máme tady další typovačku. Kolik zápasů za českou fotbalovou reprezentaci odehrál Jan Rajnoch, bratr tvého manžela Matěje? Hrozně moc. To netypnu vůbec. A Zkus. Musím vidět teď trošku možná. Netropno si říct. Tak ne. Kubu, budeš vědět? No tak já to vím, protože tady koukám na správnou odpověď, že jo. A nebylo jich zase tak moc, takže si trošku u něj přihrál, přihrál vtíčku, bylo jich jenom 15. No, tak jsem si říkal tak 20. No jo, tak skoro, skoro to měla. Další otázka. Co se stane, když v šermu ani jeden ze soupeřů nezasáhne toho druhého v prvních 60 vteřinách souboje? Ten zápas končí a oba mají prohru. Uh -huh, správně. A na závěr nejtěžší otázka. Název moderní pětiboj naznačuje, že dřív existoval i starověký řecký petiboj. Patřil tam zápas a hot diskem. Dokážeš říct zbývající disciplíny? Um, Ten byl ještě běh. Mm -hmm, správně. A bylo tam nějaké jako veršování, jako nějaký přednes. Mm -hmm. A ještě ta jedna mi chybí. Uh... My jsme teda našli, že tam byl ještě skok do dálky a oštěp místo toho veršování. A, možná jo. to bylo víc veršování. Možná to bylo ještě trošku Ty anti dávněji. Tak, tak, tak. Ty an antické olympijské hry trvaly docela dlouho, takže jo, se to možná jo. postupně vyvíjelo, takže možná nemáme úplně aktuální informace. Ale myslím ano, si, že teda píš, no, to bylo. Je to tak, jakože tam byly určitě fyzické disciplíny a pak k tomu ještě samozřejmě museli umět nějaký. Mm, to přednášení nebo jako to, to společenské chování třeba, takže nějaký veršování, aby zaujali třeba nějakou ženu. Mm -hmm. Takže tak, tak. mi to asi utkvělo v hlavě. Aha, kulturní disciplína, zajímavý. Ne všichni naši posluchači jsou takový sportovní znalci, jako já a Major tady vedle. A, takže mohla bys moderní pětiboj představit lidem, kteří o tom sportu nikdy neslyšeli nebo viděli třeba Parka na Olympiádě. Tak jestli ho viděli párkrát na Olympiádě, tak by možná měli tušit, co to obsahuje. Ale v první řadě je to teda šerm kordem, potom je to plavání na 200 metrů v bazénu, jízda na koni přes překážky, tedy parkour, a na závěr je to disciplína spojená běh se střelbou. Uh -huh. uh, Sika vyjmenovala ty sporty, které jsou dosud různorodý. Jak se na to vlastně trénuje, když na každý potřebuješ trošku jiný jako set nějakých skills, prostě někde nějakou přesnost, vytrvalost, sílu a tak dále. Jak trénuješ na takovýhle disciplíny? Mm, tak základ většinou bývá nějaká ta fyzická připravenost, takže nejčastěji nebo největší část toho tréninku obsahuje většinou běh. Potom to bývá nějaká jako kondiční příprava třeba jako v posilovně. A dost často, nebo my s si říct, že většino, většino, procent pěti bojařů to mají tak, že každý den jdou plavat a běhat. To jsou taky dva základy, protože to plavání vlastně, hmm, když se to nenaučíte od malička, tak je to potom dost těžké jako dohánět. No a potom to bývá šermířský trénink třeba čtyřikrát týdně, třikrát, čtyřikrát, no a jízda na koni třeba dvakrát týdně. Mm -hmm. A ty, když si teďka tady zmínila ten šerm a toho koně, a mně to přijde trošku jako byl takový sport pro aristokraty. Jak hmm. si se k tomu vlastně, k tomu pěti boji dostala? No, já jsem od malička plavala. Rodiče mě dali, bo, asi jako každý rodiče v mém okolí chtěli, aby dítě umělo plavat, takže už ve školce jsme chodili na plavání. A potom od první třídy jsem začala chodit do plaveckého klubu v Plzni. Jakož jsem z Plzně, takže tam jsem plavala několik let v klubu a k pěti boji jsem se dostala postupně, kdy vlastně náš trenér v Plzni uh, dělal takový nějaký jak kdyby, nábor, uh, utáhnul nás na to, že jestli si nechceme vyzkoušet střelbu z pistole, což pro nás bylo docela zajímavý. Potom nás tahal taky samozřejmě na koně, na co holky docela slyší. A tak jsem začala střílet, zkoušela jsem to, a jelikož už mě plavání potom po moc nebavilo, tak jsem začala koketovat s tím moderním pětibojem. Mm -hmm. Takže vlastně jako léčka na vás, na holky. <laughs> Dá se to tak říct, no, jako spoustu holek se těší na to, že bude jezdit na koni, ale vlastně uh, ta jízda na koni je potom až jako v dospělosti, až od nějakých 17-18 let na závodech. Takže kdo vydrží do té doby, tak je to obdivuhodný, protože v pubertě dost pěti bojařů končí s koriérou a dávají se jiným směrem a kdo vydrží vlastně, tak potom má za odměnu tu jízdu na koni i na těch závodech. Samozřejmě se to trénuje dříve, ale na těch závodech je to potom až později. Mně to trošku zní jako z nějaký učebnice jako armády. Uh, věděla by si i, jak přímo vzniknou ten pěti boj? No, tak úplně jako původní nějaká historická legenda je o nějakém vojákovi, kdy vlastně, když se to tak řekne, sice je to moderní pětiboj, ale ty disciplíny jsou takový dost uh, vojenského charakteru. Šerm, střelba, jízda na koni, to není jako úplně běžný. Takže tam je nějaká legenda o tom, že um, to byl původně nějaký voják, který měl na frontě doručit nějakou uh, zprávu. Takže dostal koně, někam jel na tom koni, tam narazil na nějakou nepřátelskou hlídku, kde byl nějaký souboj na kordy, potom přeplaval řeku a nakonec doběhl do cíle a doručil tu zprávu. Takže takhle jakoby údajně vznikla legenda o pěti boji. No a historii to má do roku v roce 1912, kdy vlastně vznikly i novodobí olympijské hry, a Baron Pierre de Coubertin založil ty hry, novodobí olympijské hry, tak založil v podstatě i ten jakoby moderní pětiboj, kdy vlastně to bylo původně sport vyloženě jako spíš pro vojáky, potom postupem času už uh, se to začínalo rozšiřovat i mezi tu jako nevojenskou populaci. Uhum. A je, je, vlastně, no, můžu ještě jenom, uh, mě teda, takže ze začátku závodili jenom muži. Ano, je to tak. A ženy se přidaly. A ženy zhruba. v roce 2000 byly poprvé na olympijských hrách až. Takže docela velký dlouhá. rozdíl, teda dlouhá doba. Co ty osobně považuješ za svoje největší úspěchy v pěti boji? Mm, tak můj asi zatím největší dosavadní kariérní úspěch je, že jsem byla uh, 12. na mistrovství Evropy. V, ještě to bylo v Rusku mm -hmm. v roce 2020, takže to je můj největší úspěch, asi. Mm -hmm. A jak daleko třeba bylo od Olympiády, když se byla 12. jsou tam kritéria, podle kterých se postupuje? Um, to už byla uzavřená ta kvalifikace, mm -hmm. myslím. Nebo nejsem si tím jako úplně jistá. Ale tím, že no, byla určitě, protože vlastně Olimpiáda se posouvala kvůli tomu, kvůli covidu, že? Mm -hmm. Až na rok 2021. Mm -hmm. um, když to je vlastně kombinace pěti disciplín, tak uh, je tam nějaký jako klíč úspěchu, na kterou se zaměřit nejvíc, nebo kde se dá třeba získat nejvíc bodů, nebo je to všechno tak vyvážený, že, že vlastně musíš umět úplně všechno tak nějak stejně? Mm, dříve to tak dost bylo. Teď uh, ono se hodně měnily pravidla od té doby, co pětiboj vznikl. A v dnešní době je klíčový hlavně šerm na začátek soutěže a potom je to uh, ten běh s tou střelbou. Kdo je jako silný v běhu, dobrý běžec, rychlej, tak tam se to dá ještě trošku dohnat, ale mm -hmm. jako základ je ten šerm, protože tím to začíná a potom už se to těžko dohání. Mm -hmm. Jako, jak to myslíš, že to špatně dohání? Jako, že tam získáš nějaký velký manko jako třeba do toho běhu? Nebo jak to myslíš? Je to tak. šerm je jako první disciplína a potom vlastně následu v té finálové části následuje uh, parkour, kde taky, když uh, ten člověk nedojede vůbec, získá jako nula bodů, tak to je obrovský, obrovský jako bodový rozdíl a většinou tím, že jako nedojede ten parkour, tak už potom i do té finální části startuje jako s uh, handicapem minutu a půl, což prostě už nejde jako dohnat. Uh -huh. uh -huh. A ty osobně, ve které té disciplíně si myslíš, že jsi nejlepší nebo nejsilnější? Nemám úplně nejsilnější nějakou disciplínu, mám to dost vyrovnaný a... A která tě teda nejvíc baví možná teda? Postupem času jsem si našla obrovskou lásku k běhání. Uhum. Tomu se asi ještě dostaneme dneska na, na závěr na závěr tohohle dílu. Uh... Ty jsi tady teda zmínila uh, vlastně nějaký ty typy, typy vlastně toho, co všechno musíš umět. Určitě k tomu potřebuješ nějaký vybavení. Uh, kdybychom se nebavili teda o meči, o kordu. <laughs> <říkám> o, kordu. <laughs> o kordu. Dobře, promiň, o kordu. Ale je tam třeba kůň, uh, tak prostě kolik vlastně je tady ta celá sranda, nebo prostě Kolik musíš investovat do tady ten, z toho sportu. <kým> tak jelikož koně nemáme vlastní na závodech, ty vždycky zařizuje pořadatel. Tak tam odpadá docela velká finanční část toho, kdybychom bychom museli mít každý závodník vlastního koně. Ale jenom šermířské vybavení není úplně jako levná záležitost každý závodník většinou mývá třeba. Čtyři kordy, a to se pohybuje dost, každý kolem dvou tisíc, třeba jenom ta čepel na to, a potom další srandy okolo. A potom to už jako ještě nejdelší taková položka jsou plavky závodní, mm -hmm, zvlášť zemnový. třeba pro holky. Jako není to úplná sranda a je to dost srovnatelný třeba s běžeckýma botama závodníma cenově. Takže a potom vlastně běžecké boty, no, a pistole taky, taky, není úplně jako levná záležitost. Uhum. A dá se vůbec tady tím sportem teda jako nějakým stylem uživit nebo případně se jako zajistit do nějakého stáří do budoucnosti? Do budoucnosti do stáří určitě ne, si myslím. To je všechno potom už ze sponzorů. Ale když je pětibojař na vysoké úrovni, dostane nějakou smlouvu, Nejčastější, nejčastěji u nás je to s armádou, teda s Duklou, s armádním sportovním centrem, tak vlastně dostává jakoby, je zaměstnanec sportovní, takže jako normální plat, jako sportovec, tak nějak udržet se tím dá, ale určitě nedostanete tolik, abyste se zajistili do, na důchod. A jenom, co to, co to, znamená jako plat jako sportovec? Můžu říct, jak se to třeba pohybuje? Je to úplně různý? Uh, je to podle výkonnosti, podle výsledků. A je to prostě zaměstnání. Je, je jako, jako, jsou mm, vojáci normálně běžní, tak sportovci jsou taky vojenčtí zaměstnanci. A taky jsou různé úvazky, podle přesně podle jako mm, těch sportovních výsledků, podle těch, co, co jste za, jako dokázali za tu svoji sportovní kariéru, může se samozřejmě taky posunout vý, výš na, tý platový, na tom platovém vý, výměru. A získávají taky hodnosti, taky podle třeba, když vlastně získá třeba olympijskou medaili, tak taky získá podle toho nějakou vyšší hodnost jako ocenění. A to znamená teda, že ten plat se potom snižuje, když začneš být horší a horší, ale jsi furt, furt stejně zaměstnaná u té armády. <laughs> A nebo jak je to fakt řešení? To úplně nevím. Ty jsi se jenom zlepšovala. Každý, každý, rok jako se obnovují ty smlouvy a asi by je to logický, že pokud ten závodník nemá třeba nějak dlouhodobě nějaký výsledky, tak se ten plat sníží, no, ale netroufnu si říct. Tam jsou nějaký tabulkové výměry a to jde. A ty smlouvy teda asi budou vždycky jakoby na sezónu, že nebo tomu mm -hmm. to asi nebude úplně dlouhodobý, to bude. Je to na sezónu, na dvě. Takže asi žádná sranda. No, ty jsi to vlastně zmiňovala, uh, že nemáš vlastního koně, takže taková specialita, že vlastně dostaneš, dostaneš náhodnýho koně um, na závodě. Mm -hmm. Jak se s ním vlastně během těch pár minut, kdy ho dostaneš, jako nějak zříješ, protože je to vlastně živočich, mm -hmm. tak každý má jako svoji náladu mm -hmm. a povahu, tak jak tohle to úplně funguje? No, uh, my si vylosujeme ty koně, nebo teď už to je tak, že ten, kdo je první v žebříčku v tom daném závodě, tak vylosuje a potom to počítačem se to rozlosuje na všechny závodníky. Uh, ve finále uh, dneska už je to 18 závodníků, takže 9 koní. Vlastně na jednoho koně jsou dva závodníci a před každým tím závodem ten závodník má 20 minut s tím koněm na seznámení, takže vlastně si normálně jako nasednete, pojezdíte si chvíli, můžete si skočit nějaký skok a potom jdete vlastně už do toho závodního parkouru. Uh -huh. A máš i nějaký špatný příběhy, špatný historiky s těma koňma, že by tě třeba schodil na tom závodě nebo uh, nevskočil nebo třeba ani jednu tu překážku? Stane se to. Uh -huh. uh, moje takový Největší zážitek je asi ze Švýcarska, kdy uh, to bylo ještě někdy ze začátku, kdy jsem nebyla úplně dobrý jezdec. Mm -hmm. A několikrát jsem spadla při těch 20 minutách toho uh, opracování, než jsme vlastně šli do toho závodního parkouru. A i tam ještě byl jeden pád, takže to byl takový uh, nejintenzivnější zážitek, asi. A ještě jeden, kdy vlastně ve štafetě se mnou ten kuň nechtěl odstartovat. Celých 20 minut byl, jako, se tvářil jako v pohodě, všichni byli jsme kamarádi a potom jsme přišli do toho závodního parkouru, byla to štafeta, vlastně dvojce a, s klukem a holka vždycky jede první, no ale ten můj kuň nechtěl za žádnou cenu odstartovat, stavil se na zadní, chtěl jít zpátky k těm ostatním koním a tak to bylo taky takový, jako, dost nepříjemný. A povedlo se ho rozjet, nebo? Nakonec jsme jako odjeli, ale bohužel tam je nějaký časový limit na celý ten parkour, takže mě už začal běžet čas, než jsme odstartovali a ten čas vypršel asi v polovině jízdy toho kluka, takže nakonec jsme toho, z toho vyšli bohužel z nula body. Mm -hmm. Tak to musí být ale jako velká překážka, ne? Jako když se je to, to dost prostě... frustrující, no. To věřím, když to nemůžeš vlastně pořádně ovlivnit. Mm. Zvlášť, když prostě na těch uh, 20 minut, když se seznamujete, tak ten kuň se tváří, že všechno v pořádku a že to bude OK. A potom se rozhodne, že vlastně nechce jet. <laughs> Nejde teda ani uplatit nějakým cukříkem. <laughs> Nejde to uplatit cukříkem. Uh, ještě mě zajímá u tohohle uh, tématu, uh, jak se ty koně vybírají? To musí být nějaký trénovaný z nějakého klubu nebo mm -hmm. je tam, jaký tam je kritérium na výběr těch, těch uh, soutěžních koní? Uh, před závodem pořadatel dá nějakou poptávku, přihlásí se tam majitele s těmi koňmi, a před závodem je jako test jump, testovací parkour, kdy ty jezdci nebo ty majitelé těch koní přejdou ten vlastně závodní náš parkour. Je nějaký, řekněme, 30 koní třeba a z těch vyberou nějakých 20 nebo prostě nějakou část, které pošlou do toho závodu. Potom jsou, ale udělá se přesně pořadí a nevybírají se ty nejlepší, ale přesně nějaký ten střed, aby tam nebyl nejenom ty nejlepší koně, anebo jenom takový ty nejhorší, a ten střed, aby aby to bylo trošku vyrovnaný. Nebo? vyrovnaný. No a zbytek těch koní se třeba dá jako do, do rezervy. Uh -huh. Takže takhle se to vybere a takhle pořadatel vybírá ty koně. Uh -huh. To se vyberou podle času, jako jak rychle uh -huh. zajedou tu... No, jestli přejdou ten parkour vlastně bez chyby, takže bez schození nějaký překážky, nebo bez zastavení před tou překážkou. Jsou normálně kritéria e, podle jezdecké federace. A ještě jenom teda by mě zajímalo, kolik je tam jako těch majitelů třeba, ne, nebo... To, nevím, to je různý. Jo, ale že třeba jeden má dva koně, jo, jeden je pět to ta, koní klidně. a z toho pak... Jo, to... jo klidně tak. Um, vlastně jsem na začátku říkal, že ten sport není úplně populární. Um, je, je možnost, že vlastně ty vysoký náklady, který si zmiňovala na ten sport, na to, aby se vlastně člověk začal s tím hmm. nějakým způsobem soutěžit a za, začal s tím, uh, tak je to hlavní překážkou? Nebo čím se třeba vysvětluje, že ten sport není úplně populární a má, to, uh, má tu svoji budoucnost třeba na té olympiádě takovou trošku nahnutou, jak se říká? Hmm, no, nemáme zase tak velkou členskou základnu a tam nebyl asi tak klíč úrazu, ale spíš, že, m, není to vidět nikde prostě zapnete televizi a na jakýmkoliv programu jakýkoliv denní dobu běží nějaký fotbal. Nebo hokej, nebo tenis. To mě tak jako napadá, když zapnu televizi nejčastěji, co vidím. Že prostě není um, to vidět nikde, jako není to medializovaný tolik. No a potom i tím, že to není medializovaný, tak potom do toho netečou ty peníze. Mm -hmm. Takže ta příprava těch sportovců... Není tak dobrá, třeba, nebo není to zafinancovaný. Mm -hmm. Takže to je asi takový největší jako klíč u Razonu. A kdyby někdo s tím moderním pětibojem chtěl začít, co by proto měl udělat? Jako je možný začít třeba i uh, v nějakým pokročilejším věku, třeba 30? Když <klič> <Zmínu mí klič> plavat, šermovat <sharp> <sharp> a jezdit na koni, tak není problém. <supra> um, no. Většinou, kdo se dostane k morým petivoje, tak většinou to jsou lidi z plavání. Děti, co přejdou z plavání nebo z běhání. Občas někdo tam přišel i ze šermu, ale dost důležitý je, aby ten člověk uměl plavat. Protože, jak už jsem říkala, tak to plavání, když se nenaučí jako dítě, tak už se to hodně těžko dohání. Jsou výjimky, kdy... Mm, Plavání se říká cit pro vodu, tak kdo má jako ten cit pro tu vodu, tak dokáže třeba začít plavat až v 15 letech a naučí se to. Ale pokud to dítě, to, to dítě neumí plavat od malička, tak je to dost jako zásadní. Takže vlastně ta překážka může být, dá se ten věk, že buď prostě člověk mm. chce třeba v 16 začít a neměl tu plaveckou přípravu o tom, o toho nízkého věku, tak už prakticky. Jako dá se moc, to samozřejmě. Si. Určitě jsou takový jako případy, kdy začaly v 16 s morním bojem a já si dokonce myslím, že zrovna David Svoboda jako začínal dost pozdě. Když má takovou nějakou všeobecnou připravenost sportovní od malička, a tak to asi se dá zvládnout, ale v pozdějším věku už je to horší. Nebo Samozřejmě, dostanete se nějakou úroveň, ale potom podle vašich možností, jestli tomu dáte úplně 100%, nebudete chodit do práce, nebudete chodit do školy, tak se to asi dá dohnat. Ale když potřebuje ten člověk žít i nějakým normálním životem, třeba od nějakých těch 20 let, tak se to dohání těžko a na nějakou úplně vrcholnou úroveň se úplně nejde dostat, mm -hmm. si myslím. My jsme tady už zmiňovali, teda, nebo ty si vlastně zmínila to, že ten sport není tolik medializovaný, že má vlastně nižší popularitu. My jsme taky našli, že býval historicky kritizovaný kvůli tomu, že je moc dlouhý mm -hmm. ten sport. Jak to vidíš do budoucna s vývojem vlastně toho moderního pětiboje? No tak i kvůli tomu se dost měnily pravidla. Vlastně původně bývalo uh, finále moderního boje 36... Uh, Závodníku. Dneska už je to jenom 18. A vlastně celé se to zkracovalo, že třeba i šerm, protože šerm uh, trvá nej, nejdelší dobu, tak uh, bývá den dopředu. Zkratil se, nebo skombinoval se ten běh s tou střelbou vlastně, aby to bylo i, i divácky zajímavý, ta poslední disciplína. Předříve se stříla normálně statická střelba na papírový terč. Um, potom se to vlastně zkrátilo, teď je to úplně nově od olympiády měl by to být 90-minutový formát, že celý ten závod, když pomineme to, že ten šerm je den dopředu, tak celý ten závod by měl trvat jako 90 minut, aby to je bylo i jako do televize, aby se to mohlo vlastně na nějaký ten vysílací přenos, na ten vysílací čas, aby se to vešlo a aby to bylo i divácky zajímavý, aby ten divák nám nestrávil vlastně půl dne. Mm -hmm. Můžu jenom, ještě mě napadlo. A ty jsi zažila i tu statickou střelbu a i tu potom zkombinovanou s tím během. Mm -hmm. A byl to pro tebe problém, jako by prostě střílet potom zadejchaná a unavená? Mm -hmm. Já si myslím, že já jsem se adaptovala zrovna docela rychle. Já jsem i tu statickou střelbu vždycky jako docela rychle odstřílela. Docela mi vyhovuje ten rychlejší rytmus. Ale u té statické je to samozřejmě, tam to bylo na přesnost a prostě na body, tak jak se jako střelci střílí do papírových terčů na kruhy a na body. Takže to jsme měli úplně stejné. Potom to ještě přešlo, byl mezichod, kdy už to nebyl statická střelba do papírového terče, ale byly to takové jakýsi sklopky, když si představíte biatlonisti, jak mají terče, pět terčů vedle sebe, to jsme měli taky, ale ještě se pořád střílelo diabolkou. No, a potom, aby to bylo ještě víc, jako populárnější, nebo aby se na to lépe koukalo, tak se vymysleli laserové pistole a laserové terče, kdy je vlastně jeden terč a nahoře pět světel a střílí se do toho. A každý, když se trefí střed, tak se rozsvítí zelený světílko. A když má ten závodník pět zelených světílek, tak vlastně odstřel tu položku a může pokračovat v běhu dál. Uh, ty jsi teda zmiňovala, že se bude měnit ten formát, nebo už se změnila těch 90 minut. Co hmm. uh, si o tom myslíš? Mně to přijde úplně jako totální sprint vlastně, když si představíme, jak dlouho trvá i třeba převlíkání, splavání do, do jezdeckého úboru a tak dále. Jaký na to máš názor? Je to dost rychlý a vlastně před tímhle jako 90 minutovým m, závodem m, mají závodníci 60 minut na rozcvičení že vlastně potom už není jako prostor se rozcvičovat. Takže máme jako uh, obecně velký uh, general warm-up, uh, 60 minut, kdy vlastně můžeme jít plavat, můžeme jít střílet, můžeme si jít zaběhat, můžeme jít čermovat a tady se máme rozcvičit a potom následují ty koně, které jako trvají nejdelší dobu. Takže tam je těch 20 minut jako už uh, tak, jak to bylo vždycky. No a z koní se hnedka přechází na šerm, hnedka asi během 10-15 minut vlastně se převlíkáte do plavek, potom se jenom slečete, povlečete se do běžeckého a hurá na závěr. Takže to vlastně přemíná trošku triatlon klasický v podstatě. Jo, akorát to není úplně spojený jako jo. v triatlonu. Jasně. A když máte 60 minut na obecnou přípravu, tak dá se stihnout všechno, jako si jako rozcvičit se na všechny disciplíny? Nebo si prostě člověk musí vybrat, že OK, dneska prostě půjdu si zaplavat pár bazénů a jindy se půjdu spíš rozběhat? Jo, určitě se to dá. Ne všichni se chodí rozplavat, protože to plavání a běhání je trošku jiná zátěž. Ale většina sportovců se dá rozběhat, normálně se zahřát, jako kdybyste se rozcvičovali na jakýkoliv jako jiný sport. Potom třeba jdou s trenérem zašermovat jenom pár jako bodů do trenéra a střílí se, aby se zvyklo na tu střelnici, třeba aby věděli, jaký jsou tam podmínky. No a takový obecný jako rozcvičení. No. Takže dá se to? Dá se to. Mm -hmm. uh, co tvoje plány v moderním pěti boji? Do budoucna. Bude to ještě zlepšení toho 12. místa na mistrovství světa? Na mistrovství Evropy, pardon. Na mistrovství Evropy, no. Já bych ještě ráda. Bohužel měla jsem trošku komplikace v minulý sezóně. Byla jsem i na operaci s ramenem, takže moje sezóny, moje sezóna loňská a letošní vlastně nebyla úplně nějak jako zdárná. Bohužel jsem kvůli tomu Kvůli té operaci byla vyřazená jako i z reprezentace, takže těžko se teď jako vracím zpátky. A chtěla bych ještě závodit, ale uvidíme, jak to všechno dopadne. Abychom se nebavili jenom o tom sportu. My jsme si tě sem taky pozvali i z toho důvodu vlastně, že pracuješ s námi v Dekatlonu. Jak jsi se dostala do Decathlonu? Já jsem ještě pořád teda student. A ještě se mi nepodařilo i kvůli sportu dokončit studium pořád to odkládám, protože sport byl mojí prioritou, tak jsem hledala vlastně nějaký i přivídělek při tom sportu, abych měla dostatek peněz na ty moje závody. Takže mě napadlo vlastně, proč bych nemohla pracovat v Decathlonu. Kamarádka v Decathlonu pracovala, chválila si to a bylo to fajn, fajn parta lidí, takže mě to napadlo, proč to neskusit. A zkusila jsem a dopadlo to takhle. <laughs> a jsem za to ráda. A teda zmiňuješ si, že jsi si chtěla přivydělat na ten sport. Uh, dá se v Decathlonu koupit nějaké vybavení na moderní pětiboj? Dá. <laughs> Určitě třeba alespoň na trénink nějakého plavání. Uh, já osobně mám už běžecké závodní boty v Decathlonu. A dokonce jsem zjistila, že máme i v nabídce šermířské vybavení. Což Upřímně, není zase tak jako kvalitní jako to, co používáme my, ale uh, překvapilo mě to, že vlastně Decathlon dokáže být dostupný takhle už i v jiných jako netradičních sportech. Mm -hmm. Takže určitě se vybavení na pětí boji dá pořídit. A co teda dneska v současné době v Decathlonu děláš? Ty jsem zmínil na začátku, že děláš na chodově v Praze mm -hmm. a máš třeba nějakou speciální misi, jak tomu říkáme my v Decathlonu? Mm -hmm. Tak zatím jsem pouze na pozici sportovního poradce, ale takovou mojí menší uh, misí je, že se vlastně u nás na oddělení starám uh, o hodinky, o elektroniku, jelikož mě to zajímá. Používám hodinky na běhání a chtěla jsem to trošku jako zvednout, uh, to po povědomí nebo. Um, pro ty zákazníky, že i Decathlon dokáže jako napísat fajn sportovní hodinky. Jak se to daří pozvedávat? Mm -hmm. Já myslím, že od doby se tam sem se to trošku zvedlo, ale ještě to má samozřejmě nějaký mouchy. Jasný, jasný. Je po záčem pracovat. Um... My si myslíme, nebo doufáme, že to je pravda, že jsi i Kyprun ambasador na běh. Co to přesně znamená pro lidi, kteří třeba nejsou z Decathlonu a nevědí, co to, co to je? Vlastně od Kypran, od značky Decathlon jsem se stala ambasadorem a na různých běžeckých závodech bych měla propagovat značku Běhat v oblečení botech od Kypranu a přes třeba sociální sítě se snažit uh, dostat k zákazníkům do povědomí více okay. tu značku Kipran. Daří se to? Mm, doufám, a nebo že... zeptám se ještě jinak, ne. jak se ti běhá v těch botech? A v jakých si třeba běhala předtím? A běhá se mi v těch botech dobře. Předtím jsem vyzkoušela různé boty. Nejčastěji jsme běhali v najkách všichni, závody většinou. Uh, a teď mám uh, na tréninky uh, boty KS900 Lighty, což je taková jako odlehčená verze a na závody jsem si dokonce i pořídila ty um, KD900X ty naše uh, nejlepší závodní boty, co Decathlon nabízí a musím říct, že uh, je to porovnatelný dost Myslím si, že bude do budoucna vlastně ta bota vidět víc a víc na nějakých závodech i díky zahraničním ambasadorům. A myslím si, že je to docela jako srovnatelná konkurence. A teď to teda ještě vidět není? Jakože výdáš na závodnicích, závodnicích o, naše boty? Vídám. Už jsem hmm. jsem dokonce viděla i na pěti boji, protože v zahraničí si myslím, že pořád je dekatlon uh, na vyšší úrovni než ještě v České republice. Takže dokonce už jsem viděla jako na zahraničních závodnicích ty boty. Ale spíš je to pořád přesně jako vyloženě v běhu. A už je to hodně vidět. A myslím si, že se to ještě, ještě má kam posunout. Uh, ty jsi nám tady zmínila teda Kypran ambasador, hodinky, uh, prodaváč. A uh, jaký jsou tvý ambice v rámci firmy? Bavíme se teďka s budoucí paní ředitelkou? To určitě ne, takový ambice <laughs> nemám. Chtěla bych se posunout na nějakého třeba sportlídra oddělení. Chtěla bych do budoucna pořád asi zůstat nějak u těch hodinek v rámci toho dekatlonu, nějak jako pozvednout tu nabídku, že i ta elektronika se může koupit v dekatlonu, kde jako je to sportovní obchod a nemusí se chodit do nějakých speciálky s elektronikou. A jak moc teda si myslíš, že bude pro tebe složitý třeba se na tu pozici dostat? Dejme to na toho sportlídra. Je to těžký, lehký? Mm. Já si myslím, že v decathlonu není nic jako složitýho. <laughs> Stačí dobrá příležitost a dobře ji uchopit a vždycky se to dá podařit. To je krásný přístup. Um, jak vlastně reagují tvoji známí kamarádi, že si začala pracovat v Decathlonu, protože já, já znám takový ty pohody těch mých kamarádů, kteří prostě hráli fotbal a nikdy by prostě do Decathlonu třeba nešli si koupit ani jako funkční tričko na, na, na fotbal. Zachytila si nějaký jako negativní reakce, když to řeknu? Uh, negativní reakce úplně ne, možná spíš překvapení a uh, takový fráze jako ty pracuješ v Decáči, co tam děláš. Uh -huh. uh, já si myslím, že i já osobně jsem začala Decathlon vnímat poslední roky víc intenzivněji a že vnímám to, jak to v České republice začalo a jak to vypadá teď, že už vlastně je to srovnatelná konkurence s nějakýma ostatníma sportovníma značkama. Takže nestydím se za to a jako hrdě, hrdě uh, nosím ty znač, tu značku a, a ty věci, protože vidím, že ta kvalita je srovnatelná, někdy i lepší, než jsou jiný mm, značky. Tradiční značky. Tradiční jasný. značky. No a mění se i teda nějak pohled těch tvých kamarádů a známých, když jim ukazuješ, co všechno vlastně máme a co nabízíme? Prostě ano. Dokonce už mě i kamarád uh, prosil, abych mu poradila, no, pomohla vybrat nějakou um, bundu z turistiky. Nějakou nepromokavou bundu třeba, takže myslím si, že se to dostává do povědomí víc a víc, že vlastně se dá koupit skvělý zboží za méně peněz, než jsou nějaký přesně ty tradiční značky. My jsme tady o, zmiňovali teda tvoje úspěchy, ale pak máme vlastně třeba v Olomouci kolegu Ondrufielu, který hrál FNAL na Zličíně Matěje Zimu, který vlastně patří mezi nejlepší český maratonce. V ostravě Ondru Zeleného, zkušeného cyklokrosového Matadora a mistra Evropy, a nebo třeba tvoje kolegyně Kristýna Stehlíková vyhrála mistrovství světa ve Spartan Raceu. A takhle bychom klidně mohli pokračovat ve výčtu uh, vlastně těch úspěšných sportovců klidně dál. Čím si myslíš, že to je, že dekatlon přitahuje tyhle úspěšné sportovce do svých řad? Hmm, já si myslím, že tím, že jsme sportovci tělem i duší, a chceme většinou toho sportu nějakým způsobem zůstat. Ne všichni se hodí na nějakého třeba trenéra, nebo ne, nestrovnou si na to. Tak, takhle zpřístupňovat vlastně ten sport jiný běžný populaci skrze to, že budeme pracovat v Decathlonu jako prodejci toho sportovního vybavení, tak to si myslím, že může být to, co prostě nás přitahuje. Tak jo, super, děkuji moc zkrát za návštěvu v e studiu. Uh, ještě bychom vás chtěli pozvat na nový Decathlon blog, který dostal kompletní redesign a ostatní epizody si můžete poslechnout na Spotify, Apple Podcast, YouTube a dalších podcastových aplikacích. Uh, od mikrofonu se loučí Jakub Vaníček, Jakub Major a Bára Rajnoch.